Začneme hezky od začátku s názvem. Co to vůbec znamená s bohem Roxano? Refresher, což je takový bulvární český rapový plátek, takový blesk českého rapu, od kterého se ty samotný umělci distancujou, třeba ve skladbě Free Karlo, kde Izo rapuje na Refresher všechny tak ten tvrdí, že ten název měl vzniknout na základě uživatelky Instagramu Xoxoroxa, který měl Izo údajně rok vypisovat. Refresher dokonce zveřejnil jejich opět opakuju údajný konverzace, který jsem ale dávat nebudu, jelikož to není vůbec podstatný a z pozice Refresheru jen toho snaha překroutit poselství toho alba výměnou za nějakou čtenost. Roxana tu ale reprezentuje mnohem hlubší motivy než jenom nějaká typka z Instagramu, jelikož v průběhu toho alba se nám tu objevují postavy, které systematicky vykřikují s bohem Roxano. Teda jedná se o loučení s něčím, co už bylo. A kdybychom přistoupili na tu tezi toho Refresheru, že se jedná o tuhle nějakou random ženu, tak by to byla jenom jedna z možných interpretací. A to by ještě ta jejich verze musela být pravdivá. Izomandias by samozřejmě mohl přijít a říct: naschledanou paní Roxano, už vám nebudu psát, ale proč by to pro boha dělal celý album, to by si všichni mysleli, že se úplně zbláznil. A ještě aby nutil ty další interprety, aby chodili a vykřikovali na nějakou random ženu z Instagramu, kterou ale vůbec nikdo nezná, že s ní loučí, ať táhne z jeho života, když ho nechce. To by bylo úplně absurdní. Izomandias si tu loučí s chudobou, s tlakem systému na to, aby dělal nějakou nezáživnou práci a zároveň se tu loučí se svým starým já a svou předešlou poetikou.